Ahoj, děti. Budeme pokračovat na straně 48, druhým cvičením. Prosím, nejdříve si přečtěte samostatně zadání. Chvilku počkám. Děkuji. Přečetli jste. Podle ručičkových hodin dopiš čas na digitálních hodinách. To byste mohli zvládnout sami. Prohlédnete si ciferník a podle ciferníku, podle ručičkových hodin, dopíšete digitální hodiny. Jenom tady je nápověda taková důležitá. Jestli je ten čas ranní, večerní nebo noční. Tak, přerušte video a vyřešte samostatně. Děkuji. Tak jedeme společně ještě. Tady máme na ručičkových hodinách. Kolik? Velká nahoru, malá k pětce. 5 pět hodin. Na digitálkách 0,5. To jsou hodiny a minuty 0,0. Tak. Dál. A velká se nám posunula ke trojce a malá se také posunula k šestce, takže když je velká u trojky, tak říkáme, že je čtvrt a tady kam běží na, pě na šest. Pardon, teď už jsem chtěl něco k těm digitálkám, protože na digitálkách bude, že je celých pět hodin, no a když je čtvrt, tak tady uplynulo od zhora až sem 15 minut. 05.15. Pozor, tady je večerní čas, takže čtvrt na 9. Ano, od odpoledne tady už je 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tak, digitálky. Čtvrt na 9 už uběhlo 20 hodin. A 15 minut, protože je to čtvrt. 20.15. Je hluboká noc. Je 11 hodin v noci. Takže tady můžu pokračovat. 21, 22, 23 hodin. 23 celých hodin, žádná minuta navíc. 23.00. No a zase noc, ale 3 hodiny v noci, takže tam to je zase. Od začátku, takže je to první 12-hodinovka, takže 3.00. Podíváme se na řešení, zmenšíme. Tak a takhle, dáme výborně, máme to stejně. No a co vy? Také to máte stejně, protože hodiny vy prostě umíte.